Táhne hodně? Jo. Ne, moc ne, ale jakoby táhne. To kde je? Nevím, on je tamhle, vytáhni, prosím tě. Neboj, Protože on... neboj. Táhni ho nahoru pořádně. Tak, přitahuj ho hezky. Ty už musí být pomalu tady někde, ne? On je tamhle. Tady je. Ten je zamotaný i v mým, proto počkej, netahy ho takhle. Počkej. Podběráček. Netáhni ho takhle, počkej. To je asi ten, ne? Mlíčák.